Takže, pánové, pravidla znáte. Natáčelo se v novém rodném Žižkově. Jo. První otázka zní. Druhá odmocněna z 13 847. 117,67. Je to tak. Kolik si myslíte, že to uhádlo lidi? Druhou, jo? Druhou odmocněnu. Druhou. Všichni. Samozřejmě všech pět. Sranda. Všech pět, jistě. To nemůžete říct oba pět. Proč ne? Můžeme. No to můžeme. Dobře, tak můžete. Tak se na to podíváme. Kolik říkáte? Odmocněna 13 847. To je 117,67. 117,67. Co to je 117,67? 117,67. Já nevím. 117,67. Takže jste měli oba dva pravdu. Uhádli to všichni, takže pojďme rovnou k druhé otázce, která se točila taky na mém rodném Žižkově. Otázka zní. Matyáš Korvín dobil poslední velký tábor bratříků ve Velkých Kostolanech. Víte datum, pánové? No, tak bylo to 30. ledna, to je jasný. 1467. Je to tak, je to tak. Kolik si myslíte, že uhádne lidi? Taky všech pět, to je jasný. Že bych mohl říct šest, tak řeknu šest. No, jak řekni šest, to nech tam je jenom pět, takže se na to podívám. Tuž Matyáša Korvína myslíte, jak zkusil ty bratříky u těch Velkých Kostolán, tož to bylo 30. ledna 1467. Vše, bratříky. Jo, 31.14.67. Matyáš Korvín. 31.14.67. Matyáš Korvín? Korvín, kurva. 31.14.67. 30. ledna 1467, ale ještě to nějaký pátek, to ještě nedává. Sparta! Náhodou to na tom sedí, pač nehrála nic na hlavě, vole. 30. ledna 1467. Odpoledne. Takže vidíte. Uhádli to všichni, vy máte stejně bodů a jak je vidět, všichni jsme dokonalí.